V tuto chvíli oficiálně začíná rozhovor s dnešním hostem radiožurnálu, je to řezník František Šána. tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Přišel s taškou. Jak vždy. <laughs> ne, takhle, já nikdy nezapomenu na, na náš první rozhovor, protože vy jste se mi tady ve studiu obložil stejky godhajem a domácím chlebem. Jo. Takže jsem si říkala, s čím asi Kšáno přijde dneska. Já jsem to se opakoval, že to jsou taky věční témata, spousta lidí se mě na to ptá a je to hrozně vděčný téma, protože já mám hlad furt a chuť mám furt a vy, tak, taky, jak jste lehce polkla a to je hrozně fajn. No ne, protože já vás vidím a už polika, můžeme, můžeme se do té tašky <laughs> tak podívat. Jo, já jo. jsem vzal tady to tričko, tam strašně na trošku se opičíme pod nich američané. A to není k jídlu. To není. Moment. Tady je napsáno Vegetarian a je tam srdíčko probodnuté kostí. To je krása. To je opravdu jako... pod je napsaný starý indiánský název pro špatného lovce. My. <laughs> <laughs> Mimochodem, vy už jste někdy prodal maso vegetariánovi? Jo, představte si, že relativně často, protože nejčastěji to bývají holky, které mají za přítele, za manžele kluky, který to maso jedí. Dost často bývá, že ty holky to maso vlastně prostě nějak jako nikdy nepotřebujou, prostě to tak je. Ty chlapity lovci, že jo, furt si musí něco dokazovat, že tu bílkovinu asi víc potřebujeme, takže vegetariánům, dokonce i veganům dost často něco připravujeme. Krása. <g survive> já jsem zase ten roštěnec, protože když jsem... Já se omluvám. Mluví <g wonders> no, no, Řezník, dnes ho z radiožurnálu. Vybavuje či... roštěnec, neuvěřitelný. Černí říkali, že právě jak v jako odpočívání, tak je to hrozně krásný téma. Je to, je, je to krásně odpočinutý roštěnec, skoro no, jako já. <g Ray> já jsem zase ten Godhaj a to já jsem se možná opičil, ale... Z druhého sáčku, ano, přichází Godhaj. Škoda, Could že high. rádio není čichová záležitost, protože už teď to tady je voní. Řekněte mi, Františku, kdy se s klukem stane řezník? Když vidí, jak to dělá táta, nebo když zapíchne svoji, svoje první prase nebo naporcuje první krávu? No je pravda, že to, ty začátky nejsou moc romantický, že něco máte zabít, tak to není hezký, ale člověk to prostě musí tak brát, že to je. Uh, u mě to byl teda ten táta, když jsem byl malý kluk, ta táta furt pracoval v zahraničí, v Africe, pak v Německu a já jsem si říkal, že bych chtěl pracovat s ním. Tak jako ten řezník byl taková určitá volba, když jsem chtěl vždycky podívat, aby byl pilotem. To mě doposavat jako láta, láká prostě letadla, vejšky, jako mám blbý oči, no tak bohužel musím být řezníkem. <laughs> tím, no. <laughs> Takže táta byl před obraz, jo? Táta byl před obraz. A byl před obraz jako že člověk vidí prostě chlapa se sekerou, jak prostě bourá e, obrovskou, Ta... obrovskou, masu, nebo... Táta byl totiž pro mě nedostupný. Táta totiž, jak byl furt pryč, tak já jsem vyrůstal v s mámou a samozřejmě jsem s tím státou chtěl být, prostě, aby byl s nějakým chlapem a ten byl jako, jako vysoký, statný, chlupatý, e, všechno možně dělal a potápěl se a byl velký lovec, tak jsem chtěl být jako on, takže právě proto jsem se možná stal v těch svých 12 asi letech právě řezníkem. No. Co je největší řeznický majsterštek? největší řeznický majsterštík. knom někdo by tlačenka, někdo by odhaj, ale jak to pozoruju, tak je všecko dohromady si propojit tak, aby člověk dosáhnul to nejdokonalejšího masa. Kdy vlastně sleduju, že není tak důležitý, jestli to je takový nebo makový výrobek, ale jestli to maso jako základ, jako je špičkový. Ono samozřejmě tam víc úhlu pohledu, víc úhlu pohledu kvality, ale čím dál tím víc směřuju k tomu, že to zvíře podobně jako člověk má růst díl, má se pořádně nažrát, má si prostě jako to zvíře odpočinout, zbytečně to jako nehonit. Dost často právě jsou i takový ty chovy, co jsou venku, vlastně se zdá jako ty nejdokonalejší, ale paradoxně ty zvířata, jak jsou jako venku, dostává žrát jenom tu trávu nebo suchou trávu, tak tím, jak se pořádně nenažerou, tak nemají prostě tolik těch svalů, jak by mohly mít. A dělají si z nich třeba jenom mladý bejci. Takže kdybyste zvířata ještě nechali víc dokrmit, pěkně dopapat, aby ještě trošku buchtičky jsme si dali a trošku se dorazili, hmm. tak budeme takový jako ještě pěknější. Je to stejně jako u člověka, když člověk jí de facto jenom salát, tak je prostě hubené moc nic na Jakmile tam už ten přidá nějakou tu bílkovinu, tak prostě už trošku narůstává. A podobně u těch zvířat, u těch přežvíkavců, vlastně, protože oni si z těch látek, ať je to třeba kváta skvašená, fermentovaná tráva v takových těch velkých bílých pytlích, dřív to bylo v takových těch selážních jámách, Přikrytí má už pneumatikami, mm -hmm. si pamatujete, to je fermentovaná tady. tráva, která dokonale voní a tam je strašná spousta látek, který to zvíře šťastně nakupne, takový jako ještě lepší, zmasilejší, krásnější. Takže no. to zvíře víc dokrmit, Takže potom jako já jdu společně s klukama, kdy se snažíme udělat jako nejdokonalejší maso, možná jako vzor pro nás je to japonsko, kdy dělají jako vagiu, jako takový to nejdražší maso na světě a my se s českého strakatio skotu de facto snažíme taky něco, jak je udělat, ale s prostě jako českou krásnou formu, kterou si myslím, že umíme. No, zvláštní je, že tohle říká řezník. Říkal jste dosáhnout nejdokonalejšího masa, hmm. ale já si myslela, že dosáhnutí dokonalého masa, že to je věc toho chovatele, nebo toho, kdo vlastně. To se určitě o ten skot ale stará. je to Ale je to vlastně o tom, co ten host, zákazník, chce dát do pusy. E, poslední roky furt slýcháme mladý bay, libový maso a to, ale pokud se podíváme s těmi Tak fančmekr jako gourmet chce prostě vždycky to, co je chuťově výraznější, zajímavější, starý odrůny vína, jinak vyzrálý, jinak Sýr je jinak tučný a to je samý i v tom mase. Pokud máte to mladého byka, jako mladého hezkého kluka, který je svalnatý, ale má v sobě de facto v těch svalech jenom vodu, tak je to taková jako jemná chuť. Takže ten má rád libový, jak a princezna, tak si to libový maso dá. Ale pokud se chcete pochutnat, hmm. tak právě tomu zvířeti musíte dát ještě ten čas, aby o pár měsíců lí dorostlo, aby se víc nažralo, aby si fakt jako odpočinulo, aby právě mělo v sobě tu chuť a energii, kterou můžete dát. A to člověk může maximálně ovlivnit. Takže není hovězí jako hovězí a vepřový jako vepřový. Jsou tam hrozně velký rozdíly. A český člověk to postupně jako začíná vnímat, Objevovat. i když je to v 90%, než všude furt stejní, Ale zlepšuje se to opravdu. Poznáte vy, jestli máte hovězí z české nebo z argentinské krávy? Uh, musím říct, že rozdíl tam poznám, než bych dokázal říct, uhum, ono totiž to je americké nebo všeobecně všecko maso se sem dováží. A to je taky trošku škoda, že my více jak 50% sem dovážíme toho masa. Tak je zvákovaný v Pytlíku s rétu mokrou cestou a je to taková unifikovaná chuť. Ale když to maso to necháme právě víc jako dozrát, takzvaně vystařit a dáme mu ten šmrc, tak ty rozdíly fakt v tom jsou. A my s klukama hodně se snažíme cestovat, dívat se, ochutnávat to jako nejlepší cesta samozřejmě, protože sledujete furt eh, různý Instagramy nějakých světových řezníků a to je pecka. Ale když máte možnost ještě ochutnat, tak mám radost z toho, že jsme normálně na jejich úrovni, i když kluci říkají, fonu nevytahuj se. Já říkám, ty kluci musíme, ale jsme no, máste stejně dobrý. <laughs> a oni chtějí to sdílet, protože já si představuju kšánu, který má taky nějaké tajemství, ať už na goraj, nebo na parky, nebo na jo, něco. Jo. Ale je to vlastně hrozně jako jednoduchý, je to vlastně obyčejný normálně. To je obyčejně krásný. Uh, ty kluci možná si jako na jednu stranu nechtějí vytahovat, že oni vědí, že já jsem takový, že všude furt jako všecko chválím, a to, ale mě to dělá takovou radost. Já právě, co jsem jako chtěl dělat, tak teď vlastně dělám, když furt bych chtěl dělat ještě víc, ale taky to nejde ale takový krásný jako plynulý vývoj, že vlastně to, co se lidi mysleli, že tady nejde udělat, tak najednou prostě jde, že můžeme mít jako potravinu světové kvality, jen si musíme uvědomit, že ta potravina něco stojí a musíme ji chtít zaplatit. To prostě ta česká kvalitní potravina něco stojí. Máme tady před sebou krásně uzrálou krkovici. Um, proč musí maso zrát? To je hrozně zajímavá věc a je to hlavně věc ekonomická. Ono dřív bylo takovým jako nepsaným pravidlem, že správný řezník a dobrý řezník, když chtěl lidem prodávat dobrý maso, tak jim prodával maso odleželý. Je to prostě tady, když to zvíře, člověka, kohokoliv, umře nebo zabijete, citlivý téma, tak ten sval stuhne, nastane rigor mortis, ale potom rigor mortis pod ní po pár dnech záleží na typu zvířete i x věcech, tak ten sval začíná jenom zrát. To je dokonalá fáze, kdy všechny ty bílkoviny a co v tom je, tak vlastně krásně křehne a měkne a vy vlastně to maso, když máte v té vyzrálé formě, tak už jako začátek toho perfektního. A když máte ty detaily, třeba to jalovice, volá nebo nějaký to starý plemeno toho prasete, tak ty maso jsou vždycky tučnější. Právě ty moderní zvířata moc tučně nebývají, když to ty starý, jo. A právě ten tuk mezi těma svými vlákínkama, tak to je právě ta křehkost, kterou to maso má a to libový mít někdy nebude. Takže vyzrát maso je absolutní základ tomu, aby jsme měli už třeba jenom dobrý guláš nebo dobrou polívku, protože to maso, když je stuhlý pární po porážce, tak prostě tu chuť nemá. Ten sval je úplně stuhlej. A když mu necháme ten čas, tak vlastně prostě to z měkné, voní to a prostě člověk nejenom cítí, že to je správně. Kolik potřebuje vepřové a kolik potřebuje hovězí? Představte si, u toho zvířete to platí tak, čím je jako menší, tím potřebuje kratší dobu. Takže kuřátko hned? Přihlazí kuře dokonce taky dva, tři dny, proto třeba, když si představí nějaký větnamci, Azie, ty kachny nechávají klidně týden 14 dní, o tom faktu to mase dokonale křehký. Toho vepřový každopádně nějaký týden. týden si říká pět dní, to také, a toho věří aspoň těch 14 dní. No. Jenže ona je ta doba ekonomická, spousta lidí se předhání, za kolik nakoupilo kilo masa, tak ono to, to moc nehraje, že to maso zabírá místo v lednici, musíte chladit, nějaká šťáva z toho odkápne, takže to všechno to maso prodražuje, takže ve většině případů se moc jako nechce to maso jako zhrává i když zaplať pama, jako lidi vědí, že už mají chtít takový zrálý maso. Jaký je rozdíl mezi zráním a stařením? No, je to slovo staření. Zase kluci božíka si se vytohem, ale je to tak, že jsme to vymysleli v roce 2011 v Čestru. Kluci na tom zapracovali, já už jsem se takovou přifařil, protože já jsem měl představu přeštického prase, stylu úzenin a kluci začali dělat stařenýho Čestra. A je to nádherný slovo, který vystihuje, že to maso dáte do chladničky, kde jakoby sesychá, stárne na první pohled je starý, proto stařený. Ono spousta starý řezníku to slovo nemá rád, už jak jako moderní a moc nepoužívá, není odborný pro ně zatím, hmm. že dřív se říkalo zamřelý, takový jako pro mě vošklivý slovo. To je trošku slovo, slovo. No, a no, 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 existuje dry aging, jako suchý zrání v angličtině a my jsme si přinesli ten název staření. Ale to je prouze slovo pro zrání masa zasuchá, kdy to maso hezky seskne, zatáhne, takže nejde stařit maso v pitlíku, to je mokrý zrání, ve váku, to má jako svoji jako dobrou, lehonce na kyslou chuť, takový maso možná pro některý princezny, který má hladí libový, ale to tuční, prostě jak se vystaří, tak to je prostě odvale velice. Může si člověk vystařit maso sám? Nebo Představte si, že jo, normálně, to jsou už blázni, tuhle byl za mnou pan čtvrtníče, doufám, že to nevadí, že to prozradí. Má říká, ale já jsem si koupil ten dry ager, tak normálně, co by si do toho mohl dát? A je to pecka, je to akorát. A Představuju vo... si nějakou takovou sušící lednici? Jako vypadá to krásně, že samozřejmě už se na to hrají nějaký firmy. Takže si představte, že přijdete do bytu a tam je taková jako vynotek, ale na maso, která normálně většinou se tam dávají takový velký e, krystaly soli, nařezaný nějaký himalajský, v domácí barvy oranžovo, něco do toho nádherně nasvícený maso a tam se to maso staříte. Takže vy vlastně doma můžete si to maso vystařit, akorát je potřeba mít dobrou chladničku kolem těch dvou stupňů, trošku sníženou vlhkost, 80 stupňů, ale proto dobře vystařený maso je právě základ to tuční maso. Takže pokud budu stařit bejka jako libový maso, tak to solík seschne a tolik té chuti to nemá. Jakmile budu stařit tu jalovici a vola, prostě tučnější maso, tak ten šmrnc a chuť bude mít daleko větší díky tomu tuku, ale díky taky tomu, že to tolik neseschne. A to maso tam prostě perfektně zraje. Jak poznám, že už to je, abych to nepřestařila? Takhle. Píchnete do, <laughs> do toho, ono to sice není vidět. Teďka tady František šana píchá do masa. Pícha pícha normálně píknete, to se může. prstem do, <laughs> <laughs> do Kovice, kterou přinesl a zůstane tam důlet. Přesně tak? Krásně to voní, mimochodem. Zase, to voní to je úplně absolutní základ. Jenom abych vás opravil. Když bude ten důlek moc nepoznáte. hluboký, tak už je to špatně. Ne, to zase může to být důlek třeba 2-4 mm, teď tam srandu. Ono ten důlek se nesmí vrátit. Takový ten ukazatel, když to maso je čerstvý, tak je takový molitan plný šťávy, který se okamžitě vrátí. Ale to vyzrálý maso už po těch pár dnech takhle změkne je takovýhle hezký měkký. Takže když budete si kupovat maso, koukejte na ruce řezníkovi. Jestli to maso je měkký, tak je to dobrý. Jestli to je takový furtuhý, tak se nechá dozrát, ale primárně je to o tom, že ten dobrý řezník by vám to maso měl prodat vyzrálý. Poznám řezníka podle rukou? No, já jsem zrovna říkal, že mám takový zamatlaný, to je vždycky takový nejlepší, když někam třeba do rády a říkáš, že Ježíš Maria, jsem se měl ještě víc vypucovat. Je pravda, že některý chlapy tu ruce mají velký, já mám asi takový středně velký, ale občas jsou takový jako zrasený. No, to je. <laughs> Co je nejzákladnější věc na mase? My jsme před chvílí dělali důlky tady ten do důlek, toho stařeného aha. masa. Ohledám ho nejlépe čichem, očima, Přesně tak. Hmatem. jak? Čich je absolutní vůně, to si pojďte přivonět. Každý člověk, Pardon. a můžete být nebo, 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 cokoliv. Je to správně vysoký roštěnec, ono teda vypadá hmm. jako krkovička, ale to vlastně a. Jakoby hovězí krkovička vysoký roštěnec. Krása tak vůně základ, barva ta už je taková trošku složitá, protože u toho vězího, jak to má v sobě takového hodně volného železa, my co máme prostě v krvi ve svalech, tak ty barvy to docela dost rychle mění. Takže pokud to není, já říkám, zelený a nesmrdí, to taky, to je to dobrý. Takže takový, <laughs> tak... no opravdu tak je. <laughs> já tohle bych od vás nečekala, Františku, já a... <laughs> musím to takhle říct, protože když lidi právě si něco koupí, tak od toho vězí, třeba máte den v lednici, tak je jako našedlý, má to takový na sobě fleky, ale když říká, Ježíš Mara, asi, to se, škaredí, to asi hmm. se to kazí, ale pravda taková, že to musí být prostě jako štavůně, absolutní základ. Teď holky, vy to vy prostě máte ty čichový věmy prostě vytříbený, tak stačí nám si přivonět. No. Mm. Um, co když si nekoupím masa u vás, Aha. nebo u nějakého řezníka, koupím si ho v krámě, balené, a teď se na to dívám a říkám si, že to jak plave ve vodě. E, to je právě z možná z těch nedostatků. E, ta šťáva nesmí být zase jako nazelená. Opravdu, jako by ta šťáva, která zraje, může být lehce nazelená, neznamená to, že to je špatný. Jakmile se tam začnou tvořit nějaké malinkatý bublinky, jsou fakt laické radio, fungují, kolem nějakých 2-3 mm, tak už ta šťáva pracuje. když si to maso koupíte, otevřete, tak to maso má mít takovou příjemně jako výraznou chuť. Vůně, pardon. A takový maso je v pohodě. Jakmile cítím, že mi to nevoní, tak to prostě není ono. Tak to maso vemu, dám ho do nějaký osáčku, do dutý řeknu, hele, mě to maso nevonilo, že si převoní, řekne, jasně, máte pravdu, tady mám vrátím peníze, nebo řekne, tady to je správná vůně. Že některý masa, ať je to třeba veverka, co drží játra, nebo nějaký pupky, který furt slouží dechání, že když decháme břichem bránice, tak to jsou ty svaly, které jsou hrozně prokrvení a ty třeba mají takovou výraznou vůni. Takže je dobrý mít dobrýho řezníka, který vám jako řekne, že to je správně, ale vám to musí chutnat a vonět ten nejdůležitější věc, ale dobrý řezník se fakt vždycky snaží, aby to bylo co nejlepší. Hmm. Debatujete hodně se so svými zákazníky, už se vám někdy stalo s vaším renomé, že někdo přišel a říkal, že to je nějaký divný, ne? Uh, stává se to taky někdy, protože člověk není, jak říkal vždycky táta nukleární hovado a vždycky jako to 0,1% se tam někdy jako nepovede a to prostě, to je živý organismus, prostě to hmm. maso je živý organismus, člověk musí já. pozor. Takže snažíme se, aby se nám vedlo 100%, ale nejsme to, takže vždycky se malinko něco nepovede. Vede, ale člověk se snaží, aby se to k tomu člověku nedostalo. Vy si někdy koupíte jen tak ze zvědavosti maso v supermarketu? Furt. Normálně já to dělám dost často, i když kolikrát vím, že to nebude ono, že už to na tom balíčku poznám, ale aspoň se potvrdím, jaký cesty jsou dobrý, jaký cesty jsou horší. Ono bohužel ty balíčky, jak se teď prodávají úplně všude a spousta těch výrobců na to dává strašně dlouhý trvanlivosti, tak se nevědomují, že musí přemýšlet, že ten host si to koupí, dá si to do tašky, pak si to přinese do lednice, ten balíček se ohřívá už nemusí být takovej. Takže, Takže ehm, moment, já, já, musím si mít třeba v tomhle horku nějakou chladící tašku, do to Je nejlepší, přesně tak. Ono, buď to my to balíme do takových papíru, pak ještě do sáčka, fakt to funguje jako chladící taška, po dvě hodiny to má fajn stabilní teplotu, ale tu chladící tašku na to maso by chtělo, aby ten chladírenský řetězec, tedy už takový to zahřívání, to maso je takový jako lahvový pivo, kterýž když vyndáte z lednice, tak prostě se vorosí je, je mokrý. A to sami se stane masem a proto je vždycky lepší takový celofán, který trošku nasé vlhkost, trošku papíru, aby nasál vlhkost, ale nejhorší je to převážet jako v pytlíku v igalitové tašce, že ty Lhkosti se v tom sráží a pak se to kazí daleko rychleji. Takže radši ať je to v papíře, ať to voskne, ale ať to není mokrý. To pak je daleko lepší. No. Já jsem se chtěla ještě zeptat na kůře. Kůře, na kuře, protože občas jsem ve Francii a hmm. mám pocit, že ta jejich kuřata je chutnají úplně jinak a nevím proč, je nerozumím pecka. tomu. Uh, Francie je dokonalá v tom, že oni to jídlo si chtějí opravdu užít. Samozřejmě taky koukají na cenu, kolik co stojí, ale mají tam x kategorii kuřat, x kategorii drůbeže, uh, spoustu plemen, způsob výkrmu, prostě to je neuvěřitelný. Uh, tady to, kdyby se stalo, to zaplať pánům, v jakém je stavu český hovězí vepřový, ale těm kuřatům by to chtělo pomoct. Uh, teď, co samozřejmě děláme, a to je důležité říct, že Češi dělají velice kvalitní kuřecí, akorát tím, jak ho dělají rychle, aby to bylo rychle zpracovaný, tak nemá tu chuť, jako má v té Francii. Takže kdybyste chtěla tu chuť, tak byste musela říct, hele Čechu, já bych chtěla to kuře, aby rostlo víc, jak třeba těch 50, 60, 70 dní, zapletnou takový druby žádný jsou, ale není jich moc. Ale každopádně to je důležitá věc říct, že každý kuře v České republice poražený chle se chladí ve vproudu vzduchu. A to je právě daleko lepší, protože jakmile se, a to ve spouště světě, se děje, že ta drubež se chladí ve vodě a každý to na je prostě množení mikroorganismů. Takže česká drůbež, i když je z velkofu, i když je velká, tak je vysoce kvalitní, i když si to nemyslíme. Uzeniny z našeho masa vyrobené hmm. tradičními metodami. Hmm. To jsem si přečetla u vás hmm. na, na webu a v řeznictví. Co jsou to tradiční metody? No musím říct, že to slovo, které se dost často v dnešní době používá. To se nadužívá. Na... nadužívá. No, a já jsem z toho občas smutnej. Já se nechci pouštět do nějaké politiky nebo někoho, abych někoho jako neosočoval, ale je bohužel škoda, že se po tady ty slova schovávají věci, které se jako podle mě tradičně úplně tak nedělaly. Takže to jsou dost často právnické teze, když se na to podíváte je to vyhláška 69 lomna 2016, která vykládá, co a jak je masa a Pak jsou zaručně tradiční speciality jako výrobky, které jsou zapsané u Evropské unie, ale i když to trvalo dlouho, než to kluci ze svazu jako všecko dali dokupy, aby jsme tu značku dostali, tady se podívám na to složení a na to, jak by to mohlo být a mělo být, tak si myslím, že by to mohlo být ještě preciznější. A za mě je trošku průser, a to řeknu veřejně, a nikdo mě nebude mít rád, tak tím, jak se do České republiky dováží více jak 50% masa, a my ho tady nemůžeme, Máme, tak vlastně spoustu českých uzenářských výrobků, když tam napsáno vyrobeno v České republice, tak je z masa zahraničního. Mm -hmm. A mně to přijde docela škoda a myslím, podobně jako když to píše na mase, původ masa a to je podle vždycky musí být, tak aby to psalo na těch uzeninách, aby jsme to český trošku podpořili. Za to by byl. Mm my máme proti sobě Godhaj. Tenis, to je, do, ten je Godhaj domácí ten je z, z český. No, no, ta masa. domácnost je samozřejmě taková, my, jak jsme jako naše maso, tak děláme výhradně z českého na tom si zakládáme. Možná jsme v tom takový patrioti. Někdy si říkám, jestli to vůbec správně, protože když srovnám cenu českého masa zahraničního, který dovezou o z kolikrát desítek procent lacinější, tak si říkám, na co se tady hrajem. My vykládáme tradiční postupy, ostatní to říkají taky, pojďme to dělat tak, jak to dělají oni a vyděláme víc peněz. Ale když chceme něco zlepšit a změnit, tak musíte jít tou cestu a nohnout z ní. Takže je to český maso v Čechách, v Čechách vyrobený. A třeba i na tady to měl by postavení dotace pro lidi, kteří třeba tady chovají zvířata, že by podle mě měli dostávat dotace ty, kteří to zvíře tady vychovají, zabijou a tedy ho sníme, Jinak to podle mě moc nemá smysl. Hmm. Já se ještě vrátím k těm tradičním postupům. Hmm. To je ta věta, která mě fascinovala hmm. na tom webu. Já hmm. jsem si představila, Aha. že kšána má nějakou Tradiční kuchařku, Aha. kde jsou všechny ty recepty. A je, třeba, sebou a je třeba z první republiky, nebo je ještě starší. A z, jo, jo, jo. z toho se to dělá. Jo, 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 jo. Takhle to je. Přesně tak. To je hrozně hezký, že tady ty knížky furtou. Je nějaký pan šedivý, který má nejmenovaný nakladatelství, který furt tady ty staré knížky v rejecích vydává. Uh, škoda, že první česká knížka je napsaná až rok 1890, ale je spousta třeba německých, který právě jsou ještě starší a tam člověk čerpá, ale ty starí řezníci si to nechávali dost to sami pro sebe. Takže máte napsaný, kolik čeho se tam má dát, ale nejsou tam takový určitý detail, který si musíte Uměry přijít sami právě. Nebo no, nebo no, to je právě jako pecka. Vy to vlastně hledáte, jak to bylo, ale musíte ještě přijít na to, jak se to skutečně dělo, že to jsou jaký drobnosti, jakoby, jakou teplotou kouře se to má dělat a při jaké teplotě se to má zamíchat. To je, to je alchymie, to je hrozně hezká věc. Takže řezník není jenom řezník, řezník je i kuchař. Je i kuchař, to musí být, to spojení s tím kuchařem je úplně strašně důležitý. No. Jakou recepturu jste nejdále hledal a co, co všechno se při té výrobě dělo? Uh, možná Taliáni. To je hrozně hezká věc, kdy to je to jako staročeská taková vařená klobása a to jsem našel v historii, že to byl Emanuel Uže, italský řezník, jehož rodina jsem přišla v nějakém 17. století a začal tady dělat takový klobásy vařený, že italové salsiči dělají od nepaměti, od starého Říma a buď to jsem říkalo užovky, jako uže, anebo taliáni. a tak byl jsem byl měl talián. nějakou právě, no, a hro, hrozně krásná klobása, byl to kousek od nás celetní, pak byl dokonce prý v rybní ulici, kde byli jatky. A na to jsme přicházeli jako dlouho právě to, jak se to má dlouho vařit, jak se to maso má nechat vyzrát. A trvalo jako několik měsíců, roce se, se, s tím s kukama natrápil. Protože vždycky už jsem myslel, že to mám perfektní, tak jsem to přinesl těm mým kolegům šéf a řekl, hele, ještě to není ono. takže to neskončilo nějakým vyloženým fiaskem, jakože že ta chuť by nebyla ne, ne, ale úplně vždycky, prostě... vždycky, když použijete právě jako kvalitní srovinu, jako že se jí do těch Talianů právě používalo ten starý typ toho vepřového, toho výrazně tučního a maso z takových jalovic a vodu, jak je to tučný, tak už základ byl dobrý. Ale aby to mělo ještě nějakou tu strukturu, nějakou tu chuť, nějakou tu šťávu. No, to je... Mě nejlepší belgický pralinkář vyprávěl, hmm. jak si doma na zahradě pěstuje různé byliny a zkouší, co by ještě do těch pralinek nadspal, aby to mělo tu chuť. A řekl, že některé ty výrobky byly vyloženě fiasko. Hmm. To se vám nikdy nestalo. Takže se to povedlo někdy jako pokazit, právě no to je, ono to maso jak někdy zraje, tak ho necháte by možná až moc jako vyzrát, že pro někoho nemá tu dobrou chuť. My tím, jak dost často používáme takový ty tradiční oble, jako jsou přírodní střeva, a to jsou zní to ošklivě, ale močový měchýře, nebo třeba hovězí slepý střevo, je dlouhý snad metr a široký, třeba 10 čísel, tak oni mají takový své přirozený vůně, který třeba těm moderním lidem kolikrát ani mě tak dobře jako nevoní. Tak se snažíme to vždycky vmáčet v nějakých vývarech a v nějakých bylinkách, ale stejně to má takový ten živočišný šmrnc, který to možná jako patří, ale tak vlastně tohle možná bylo fiasko, že jsem udělal perfektně jako výrobek, akorát, že to bylo v tom smradlavém střevu a tohle přece nemůžu rád. <laughs> <laughs> Dá se vymyslet ještě něco nového? Furt. V, tom, v tom v té vaší úplně, branži, jako nový typ klobásy úplně nebo párek. ve všem. Nebo... Jak jsem si vždycky myslel, že už možná ne. Tak tím, jak člověk jde furt do historie a kouká se, jak to dělá jinde, tak je hrozně hezký, že to jídlo je možná nejstarší vědní obor, že lidi jedí už od té doby, co vůbec existují. A ty chutě a vůně prostě na tom světě. Takže nejlepší je fakt cestovat, dívat se, ochutnávat a pak to jakoby promítnout do toho, co tady máme. A my vlastně můžeme v dnešní době vymyslet dokonalý výrobek, který třeba za sto řeknou, ty bro, oni ho vymysleli a to je echt český výrobek, takže furt jde, vymýšlet. Mě fascinuje, že čím déle vás znám, tím víc mi připadáte, že jste ponořenější v té svoji práci. A Až někdy možná blázen. No. A, no. a, tím víc, že jako byste chtěl dělat ještě víc, než děláte, což už vlastně není možné, protože ten den má 24 hodin. Šio? Představte si, luci, já jsem to naučil dělat tak, že možná jako to děláte vy, možná jsem se tak nech inspirovat, že si prostě odpracuju to svoje, já 80 hodin a pak mám volno, tak se snažím jako vypnout telefon, věnovat se eh, dcerám, věnovat se tomu, že jdu z práce do práce na kole takovým jako věcem, aby si fakt člověk odpočinul. Musím říct, že těch 14 hodin, co člověk pracoval dřív, nejsou dobrý. A na to myšlení, když se to někam posunul dál, tak ten člověk, když už je unavený, tak se moc dál neposune. Takže se jsem se zvolnil. Snažím trošku se víc hejbat, samozřejmě furt hrozně jim, ale člověk si fakt musí udělat čas, aby právě měl čas přemýšlet. Jinými slovy, aby měl místo na ty nové nápady, Přesný nové tak. receptury, prostě Přesný nové tak. věci, které přijdou. Jako když jdete hory a pustíte si hudbu, nebo když jdete vlakem a posloucháte si prostě, nebo přemýšlíte, tak to já dělám. No, že já si vždycky postavím někam u stromu, nebo někam třeba u kutru, kdy se míchá nějaký výrobek. Ty tam stojím a koukám, říkají, že zase nic nedělá, ale člověk fakt přemýšlí. A to je na tom hrozně hezký. <laughs> ne, chlapci, je to velká chyba, já vymýšlím novou recepturu, <laughs> takhle to je. <laughs> Ta vášení k tomu masu, uhum. kterou tady vlastně předáváte našim posluchačům, uhum. Ta je už z toho klukovského věku, kdy říkáte: Ve 12 jsem se stal řezníkem. Mm. A nebo to graduje, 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 a nikdo neví, kde to skončí? U mě to graduje, no. E, asi je to přístup jako k životu, že mám hrozně rád lidi kolem sebe, že mám hrozně rád to jídlo. A že mě vlastně hrozně těší, že co vždycky můj táta říkal, že nejde, tak ono normálně jde. A za ten život když se člověk dostane kolikrát i situací, kdy jakoby. X lidí říká, takhle to nepůjde, tohle to nefunguje. A najednou to jde a vy zkoušíte nové věci a vy s těma klukama se radíte a společně to vytváříte. A to bych chtěl říct, důležitá věc. Sám bych to nikdy nedokázal. Člověk si musí uvědomit, že ví jenom trošku a že je se ještě někoho zeptat a společně se nad tím zamyslet. Fakt v té jednotě je síla jako ty čtyři mušketíři. Tak my jsme taky takový čtyři hlavní kluci a spolu takhle přemýšlíme a v tom je hrozně moc velká síla, za to jsem moc rád. Tata byl vyhlášený řezník. Mm -hmm. Co říkal, že nejde? <laughs> to přeštický prase, takový tlustý to není vůbec žádný nebude. Ty černý chlupy, vem se s běsní pryč. A nebo od tlustý hovězí, ale to prostě vůbec to. Hele, tady ta šumka se bude dělat takhle, nějak se dělat nebude. Nebo když jsem začal že za třeba steak v pupku, který se v Francii mne bavit a začal jsem mu říkat brindáč, říkal, hele, takhle se tady v životě nezdalo. Takhle to tady dělat nebudeš. A nebo když přišel Andrea Kordy a přines recepturu rodinu na salsiče, a říkal, tak to nás ten nějaký italský, bude ču... pardon, italský kuchař bude učit, jak se děl, vždycky, když se zavřelo, tak jsem s Andreou udělal klobásy, aby táta neměl naštvaný, ale udělal mi radost, že po pár letech říkal, tak pojď, hele, pojď, pokud na tím máme salsiče. <laughs> a jsou to drobnosti, samozřejmě, jaký jsem ve všem neměl pravdu a ve všem pravdu taky nemám. S klukama si kolikrát hádáme, teď jsme třeba udělali za mě úplně dokonalý poličan, který jsem v životě jsem nejlepší lepší, lepší český salám. A on říká, ale takový český salám to dělat nebudem, tak se trošku jako ale já se ho stejně prosadím. Co říká táta teď na to, co dělat? Je spokojený. Samozřejmě někdy to nikdy neřekne, ale já jsem za to rád, jaké je, protože v tím vlastně ve mně vybudoval to, že když vím, že něco nejde, ale vím, že mám pravdu, tak se snažím to prosadit, no. František Kšána mladší, můžu to říct, řezník, byl dneska hostem radiožurnálu. Tak děkuji za tady to krásné maso vyložené na stole a za tu vášeň, kterou umíte předávat těm, kteří si vybrali to, že mají maso rádi a chutná jim. Ať se Tam vám daří. Moc děkuji. Já mám přece udej ženskou, která se taky užívá, takže ten život se musí užívat. Odpočívejte a nechte odpočívat i maso. <laughs> Jdeme na to. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se vám nezdaří.